Ty klipy? Viděl jsem všechny ty klipy, neviděl jsem všechny ty klipy. Jo, Já, a druhá fáze, jo? Ty vole. To je debil! To je debil! To ne. Druhá to není, fáze, jo? To není boss ani, ty vole. Tak tohle jsem fakt neočekával. Z geniálního boss fightu na... Na této vlajce, prostě týpek doslova. A co ta Izabela? Co si zabilo? Ty choď vám konde. Vyklid! Vyklid! Vapo! Máš to! Vyklid! Pič! Konde jed na to! O, konde půjde do květi. Pojď konde! O? Do piči! Prosím, prosím! Pad, pad, pad! Jojo! Do piči! Ty vole! Do pytle! Když zablokuješ, tak já to dám, blokuj! Ale já jsem na hit! To nevadí, já to dám už! Dobrý, dobrý, dí, já už to dám! Ty vole, jaký nervy! Ty pičo vole, tak tohle byl kurva v směch. Já si podle mě promluvit. pokaždé to fail 0. Tak chtěl jsem říct, že Konde má glyf, no. Já ho mám za prdelou. Takže jde po mně. To je dead hard. Tak hledej ten glyf aspoň. To dělá glyf. Hele, další. Já nevím, kde je. On tě buď chce mě, alebo tě hledá. Akože chce mě jako pustit. Učiť, co to je, teď to nejde trefit ani. Lebo potom prostě. A už ho máš. No, on už ho má asi pětkrát, víš? Takže asi tak, no. To je toho dementa! Hele, to je creepy, jak mu to nejde! What? Tohle. Je to těžký prostě, no, já tomu nerozumím, ale to znamená, že tomu nebudou rozumět lidi, co nehrajou Dead by Daylight. Záměr. Já bych chtěl stát jenom poslední otázku na pana Koláře a neodolám, jo. Protože vy jste jediný člověk, kterýho jsem kdy poznal, který podal trestní oznámení sám na sebe. A mohl byste mi říct, proč jste to udělal? Já to řeknu úplně jednoduše, protože mě sralo to, jak mě všichni obvinují z toho, že kradu a nikdo nebyl schopný na mě podat trestní oznámení, tak jsem to šel udělat, aby se měl důkaz o tom, že se to nikdy nestalo. To je nádherný. Skvělý, ještě jednou vám moc děkuju. Lul. Proč ty vole vidím hovno? Ta lampa zase chcípá. Můžu už jít domů? Já už chci jít domů. Asi jo. Jsi fakt píčus kokockej. Soj boj. Které značky si uživatelé filtrují, aby našli můj kanál? Ukrajina. Disociativní porucha. Fury Irán stavitelství. V
the aha. Fa? Aha. Bože, au. Já se tohle to. Tady pouštíš takovýhle jumpscary? Chceš, abych chytil infarkt, ty mamrde? Ještě jednou dám díru do webkamery, ty vole. Au. Don't not fair a man that spams tisíc memes. Instead fair. Jo, to půjde se litovat dobře, no. My jsme tam měli. Počkej, já jsem úplně mimo. Tady tu je to lepší. To tenhle už máme. Či takhle vypadá? Moje nabíračka. Nikdy jiný. Don't game. Preste, kámo, s tím obracím jenom vajíčka, takže proč bych jí kámo mil. Dance game? Potrava jídle, minka, mink. Já myslím, že mám všechno, no. Poslane, co 6B? Jo, 6B něco poslal. Hádky. Ty myslím, kurva. To udělej, pojď, pojď. No, pojď. Dělej, ty kudo, dělej. Hap, hap, taky to umím, pičo. Hap, dělej, pojď. Dělej. Hap. Drž hubu a... Hap, dělej, pojď. Já to ani nechci víc, ty kokoslovo, protože tak to je to lepší. Prostě dej tam tohle, kde je ten začátek, tak to tam není úplně na píču. General manager. Don't not fair a man that spams tisíc memes. Jsem se lekek Instead piča. Instead fair a man that spams a meme tisíc times. Nugete, já jsem si vzal Mad Monk, mám prostě ten kofein v žilách do hajzlu a ty mi tady pouštíš takovýhle jumpscary. Chceš, abych chytil infarkt, ty mamrde? Ještě jednou dám díru do webkamery, ty vole. Au. Don't not fair a man that spams tisíc memes. Instead fair a man that spams... Jak ještě mi tam jeden chybí. Jaký? My s tím teď strašíme doma děti. Já když děti zlobí, tak řeknu, přijde Rus? No a děti se rozpláčou a je klid, že jo? No, normálně, vole. Že na tebe zavolám Rusa! No, normálně strašte ty děti. Pokračuje, jako přijde Putin a uvidíš! Už se neříká... Čitaj tenhle. Ne, tenhle ne. Měl jsem kafe a jsem v časovým presu. Jsem v časovým espresu! Měl jsem kafe... Až křivej palec v té hře. Tak já se přiblížím, víš. On o mě nebude tušit. Čau, Pepo. Jo, tenhle klip už máme, ne? Nebyl tam... Tam musel být minulý díl. No, koukněte, jak je rostl, miloučke. Koukněte. Koukněte, hele, jak je maličky. Ty pičo? That's the cutest thing... Cutest fucking thing I've seen in my entire life. No vidá, aspoň se můžu podívat do svýho pokoje konečně, páč mám ty klíčky. Hej, všechno je nějaká ví. Pičo, Rusáci jsou tu, kurva! Boha. My God, sooner or later more bombs will land here, then everything will come to an end.
ty vole, za chvíli padnou bomby a bude konec. Jo? My tady vůbec nemusíme vyšetřovat, stejně to všechno lehne popelem. Munkavé. Nic. Tak. Teďko, kvalitní roll toho listou útoku. Moje? Tak to půjde do vle... OK, lidi. Dobře. Hele, jsem úplně unavenej. Pítí žena. No, to teprve zjistím. To jdu teprve zjistit, Pepo. Jestli tam nepřijdu na ten Discord, tak víš, co se stalo. Jo. Jsem úplně unavenej. Takže já vám přeju dobrou noc. Mějte se krásně. Doufám, že ten borec, co lítá, ještě furt streamuje a uvidíme se zase dneska. Lelela. Můžete se těšit na nové vole a Zacharův velice smutný pohřeb. Jo? Mějte se krásně, ahoj, dobrou noc.